Na kostelním hřbitově v Mostě vznikají nové kolumbární zdi. Pokrý nynější potřebu dalších kolumbárních okének pro uložení uren. My jako technické služby jsme správci všech tří hřbitovů ve městě Most, to znamená Telenského, to znamená Kostelního a ještě Městského. Na Kostelním hřbitově se dodělává právě třetí etapa, která by měla skončit dokončením tří kolumbárních zdí. V těchto třech kolumbárních zdech by mělo být přibližně 130 kolumbárních výklenků pro uložení pohřebních uren. Kostelní hřbitov je dostatečně rozlehlý, aby na něm mohla v následujících letech proběhnout další výstavba. Vzhledem tomu, jaké je tam významné místo, lze dobudovat i další etapy výstavby kolumbárních zdí. Dlouhodobý projekt, který počítá s další etapou v roce 2024, jistě toho místa najde dost. Pro nájem kolumbárního okénka na kostelním hřbitově na 10 let přijde na 1570 korun.